Dobrý den, já vás zdravím krásně a doufám, že se máte fajn, že vám všechno hezky plyne, že se vám život hezky skládá, že vás smysl už moc neotravuje, pokud vůbec. Já bych tady s váma dneska pozdílela pár střípků z posledních měsíců. Já jsem v lednu tady vysílala zcela spontánně, v lehkosti, v tom odevzdání. Dovol mu, aby ti to všechno dal. A ono se to sešlo a poskládalo a on mi to všechno dal. Jenomže když už to všechno máš, tak ti to může ještě někdo vzít. Nebo se o to aspoň snažit. Nevědomě. A proto si to nakonec dosedne do toho, že ty tím vším si. A pak víš, že seš nekonečný proud vědomí. Takže není, co by ti kdo mohl vzít, protože ty tím vším si. Potom už není nikdo, kdo by se napojoval na zdroj, nebo kdo by se odevzdával do božství, nebo kdo by něco hledal, nebo kdo by si potřeboval nějakou snahou něco manifestovat. Nebo kdo by musel nějakým úsilím si vyvolávat nějaký pocity, protože ty tím vším si. Ani nepotřebuješ toužit po dokonalém partnerovi. A v té prázdné hlavě nezůstane prázdno. Ale je tam klid. Je to klidná mysl, která už neotravuje. A do který vždycky přijde jenom to, co ten, který okamžik má. Ještě vám řeknu, protože já zažívám takový pěkný chvilky s těma mýma dětma. Ještě nedávno říkám synovi doma, hele, mně přišlo do té hlavy, jakože nevím, co budu dělat, že nevím, co mám dělat. A on mi říká, a ty ses na to ještě nevykašlala? Mami, nebav se s cizíma lidma. Takže asi tak si to můžete představit. Jako kdybyste seděli v parku na lavičce, v tom klidu. A okolo chodili cizí lidé. A každý mluví sám o sobě. A jeden jde a říká, nevím, co budu dělat. Nevíš, no. Druhý říká,
že něco potřebuješ. Potřebuješ, no. Další, nebudeš mít peníze. Nebudeš, no. Další říká, co když se ti něco stane? Nestane. A za chvíli je tam ticho a klid. Protože nic z toho se vás nedotýká. A ještě bych možná dala 2 příklady z toho setrvání v té důvěře, v tom klidu, že přestože se vůbec nic neděje, jo, tak si zvykat na ten krásný pocit té svobody, že je to naprosto v pořádku, že se teď nic neděje. A já jsem asi 3 měsíce si říkala, no, musím udělat to daňové přiznání, jo. A furt se to nedělo. A pak najednou na začátku dubna jsem jeden večer věděla v takový radosti klidný, že zítra to udělám. A druhý den ráno jsem vstala a za půl hodiny jsem měla hotovo. A kromě jiného, kromě toho, že vím, že celý život tady jsem nějakým způsobem pro lidi, a že jsem věděla, že až si projdu tím, čím si projdu, až dojdu zpátky do toho plného svýho potenciálu, když jsem si teda vyzkoušela v tom plným potenciálu i ty destruktivní emoce, jo, hezky pěkně naplno, protože jsem si říkala, ale jak já můžu těm lidem vlastně pomoct, když nevím, co se jim to tady stalo, když nevím, jak se cítí, jo, a tak jsem si lezla do těch různých situací, do těch emočních prožitků, abych vlastně jednou mohla vědět, s čím ty lidi přichází a jak je z toho vyvést. No, tak kromě toho mě taky vždycky lákalo malovat. Chtěla jsem si malovat obrázky a vždycky jsem se toho jenom tak nějak krátce dotkla a zase mě to odvedlo někam jinam. Pak už jsem si třeba i něco namalovala, ještě se to nepovedlo, tak to šlo pryč. Pak jsem si něco namalovala a ty obrázky si někdo koupil. Pak byla zase pauza, ale už se tam jako chystalo, jo. Už si prostě dokoupil se stojan, dokoupil se nějaký štětec, dokoupilo se nějaký plátno, ale pořád se nic nedělo. A teď je to jako kdyby takový to doladění se do toho ještě hlubšího klidu, kdy já jsem najednou z ničeho nic včera začala ty obrázky malovat. Namalovala jsem 2 obrázky a naplňuje mě to takovou radostí. Tam mě třeba ještě brzdilo, jakože i ten malíř, jo, musí mít nějaký jeden svůj styl, že musí malovat jenom nějaký jeden druh obrazů, nebo velikost obrazů, nebo jenom toto, nebo jenom tamto, jo. A já jsem zjistila, že já to tak nemám, že mě prostě baví si dělat a malovat to, co zrovna cítím, to, co se mi zrovna chce.
tak doufám, že se i u vás, pokud ještě máte nějaké bloky, že se rychle rozpouštějí, nebo že už můžete pouštět úplně mimo sebe. A těším se, protože všichni směřujeme domů v sobě, do toho potenciálu, do toho uvědomění, že my si to vybíráme, jak se nám to tady odehrává. Pak se jenom díváme, jak se to skládá. Mějte se hezky. Krásný den.